Prozářená okna přednáškového sálku Kuřimské knihovny ve čtvrtek 3. listopadu signalizovala, že se zde koná nějaká kulturní akce. Tou byla vernisáž Kuřimského fotoklubu, který ji pořádal na začátku téměř měsíc trvající výstavy, neboť se předpokládá, že bude ukončena 30. listopadu. Po krátkém uvítání příchozích pracovnící Kuřimské knihovny magistrou Evou Jourovou zahráli žáci základní umělecké školy v Kuřimi vedení učitelem Antonínem Jaruškem tři skladby. Po nich příchozí přivítal předseda Kuřimského fotoklubu Richard Suchý a po uvítání pro příchozí následovala prohlídka vystavených fotografií. Na zahájení výstavy se přišlo podívat značné množství přátel Kuřimského fotoklubu, nejen z Kuřimy, ale i z okolních aglomerací. My jsme však využili této příležitosti a požádali jsme předsedu Kuřimského fotoklubu Richarda Suchého o rozhovor. Chtěl jenom přivítat, chtěl bych poděkovat za krásnou hudbu, byl
nádherný, doufám, že ty fotografie se tomu vyrovnají aspoň. A chtěl bych vám popřát hezký zážitek z té výstavy. Fotografie ve skutečnosti je vlastně malba světlem. K tomu světlu, ale když jdete někam fotit, musíte trošku přidat oči, mozek a hlavně srdce. A řekl bych, že tak dohromady všechno tohle, když tomu dáte, tak byste měli zachytit nějaké emoce a ty emoce předat dál. Takže já vám přeju, ať vás ty emoce z těch fotografií trošku osloví, a tě cítíte a ať se vám to líbí. Tak. Pokládáme místaj za zahájenou, takže se kochejte, porozujte, přijmejte si vernisáže. Fotokroužek už tady byl kdysi, no. A to je pokračování nebo nová varianta? V podstatě to asi nová varianta. Říkáme si tentokrát fotoklub. A vzniklo to tak, že vlastně úplně náhodou, tím, že jsme začali fotit s jedním kamarádem a chtěli jsme se o fotce něco dozvědět, ale bylo to v takové době vlastně v roce 97, kdy všechny fotokluby, fotokroužky, v podstatě všechno skončilo a nic už delší dobu nebylo. A protože můj taťka byl součástí fotoklubu Tišnov, který zanikl nějak po roce 89, tak jsme se rozhodli, že zkusíme obvolat všechny bývalý členy nebo většinu bývalých členů, o kterých víme, kde jsou, a zkusíme, jestli by nechtěli se zúčastňovat dalších sešlostí, dalšího povídání o fotkách a založit tak nový fotoklub u nás v Kuřimi, co se setkalo celkem s ohlasem. Takže se potkáváte pravidelně? Takže se pravidelně setkáváme jednou za 14 dní, setkáváme se tam v restauraci, protože klubovnu jakou nemáme, ale celkem bych řekl, že to je na slušné úrovni, protože máme zamluvený dva stoly, jeden stůl, kde můžeme rozkládat fotky, notebook po případě, aby se mohli promítat fotky, a druhý stůl, který tam sedíme a debatujeme. Kolik vás je? Ve fotoklubu nás je teďka v současné době 10 členů, kteří pravidelně chodí, dávají fotky, jo, současní se tady těchto debat. A předpokládám tedy, že máte zájem i o děti, jako většina organizací v Kuřimi. Tak, v každém případě máme zájem o děti. I tady byl jednou pokus založit nějaký kroužek právě fotografický, ale hlásilo tam spousta dětí, které jsou mladší, protože má dcera to roznesla vlastně po škole, které v té době bylo asi 9 let. Takže se hlásili, ale neměli fotoaparáty, což nějaká teorie jde, ale je to na chvíličku a zkrátka bylo to předčasný. Takže plánujeme, že na přes rok bychom se pokusili i nějakou takovouhle dětskou sešlost fotografů mladých. Takže myslím si, že nejvíce byste inspirovali nějakou výstavou fotografií nebo soutěží. No, inspirovat ty děti, asi si myslím, že by bylo dobré inspirovat je spíš výstavou fotografií, než nějakou soutěží, protože dětské soutěže jako takový nejsou. Ale myslím si, že takový pohled očima dětí od 11 do nějakých 15, 16 let může být velice zajímavý přes ten fotoaparát. Takže téma? Téma, jaké by bylo, kdybychom pořádali takovouhle dětskou výstavu, asi si myslím, že jako každý fotograf začíná u krajiny. Takže bychom to vysvětlovali na krajině a fotila by se asi krajina. Vzniká tam vztah k přírodě a myslím si, že na tom se velice dobře dá naučit fotit. Pěkný den.